Já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme Ask. Takže dáme si takový ten klasický Ask, že já budu trénovat a u toho odpovídat na otázky, udělám něco produktivního, odpovím na vaše otázky, takže jo, je to hodné, nebo užitečné pro obě dvě strany. Takže tak, napsala jsem to na Facebook, každopádně pro další díl byste mohli psát otázky sem na YouTube pod komentáře. Prosím, zkuste, aby se neopakovali, i když vím, že občas je to těžký, ale kdybyste se prostě chtěli na něco zeptat, tak se zeptejte v komentářích a na příštím díle vám na to odpovím. Takže tak, první otázku, kterou tady mám, je od Agáty a je to nejméně oblíbený kůň z těch, který mám. Upřímně, vážně netuším, nebo nespomínám se na nějakého koně, kterýho bych fakt jako nemusela. Dřív bych řekla základa, jo, ale ten základ teďko vypadá dost dobře, takže toho říct nemůžu. To je těžký. Fakt je těžký. Možná nějaký Arab, protože na Arabovi moc nejezdím. Ale já jsem v podstatě jakože se svou stají dost spokojená, nekupuju si koně, který se mi nelíbí, ale prostě koupím si koně, když vím určitě, že se mi líbí, nebo tak. Takže tak. Potom, jestli bude někdy sraz ve Frýdku Místku. Upřímně, tam jsem v životě nebyla. Nevím, no. Netuším, no. Jako ty srazy jsou různý, každopádně měl by být zase v Praze, v Brně. Přemýšlím, že teoreticky třeba v Plzni by mohl taky být, nebo někde nahoře, jako v České republice, takže někde třeba u Loun, prostě Ústí nad Labem a tak. Když třeba teoreticky pojedu za N, takže bychom udělali sraz, což by mohlo být fajn. Chtěla bys tento rok vánoční vesničku, to jsou aktulky. A mně se ta vánoční vesnička docela líbila, je to takový, že jako, je to zase obzvláštní, si myslím. A jestli tam budou třeba nějaký zajímavější questy, jestli to tam nedají celý, jakože úplně stejně, co bylo minulý rok, tak si myslím, že by to mohlo být zajímavý. Nechtěla bys natočit nějakou jinou hororovku, třeba Five Nights at Freddy's, nebo nějak se to čte, prostě FNAFko. Nevím, tady tu hru, jakože já vím, že je hodně těch fanoušků, co celkem jako obdivujou tenhle ten příběh a ty postavy a tak. Ale mě tohle to upřímně jako nechytlo a nějak nemám chuť si takovouhle hru zahrát, takže to se omlouvám, to asi ne. Nejoblíbenější kůň, kromě Beauty, kterou mám, tak jako mám třeba ráda tady Marble, to je moc hezký koník. Ale celkově mám ráda všechny svoje koně, ale nejoblíbenější je prostě asi taková ta Beauty, to, k tomu mám takový ten srdcový vztah spíš. Ale jo, mám teď spoustu nových koní, nový ten Švédík třeba. Nebo, to je těžký. Frýzáci jsou docela hezký, sportfrýzové, že jo, tak to jsou to. No, je to různý, jakože nedokáže si vybrat úplně oblíbenýho koně. Nebojí se, že ti tam přijde hacker, jak dlouho sesko hraješ. Jako o svůj účet se nebojím, protože v životě mě nikdo nevzal koně, nikdo mi nevzal starcoiny, nic, protože jsem prostě si své údaje jsem si nechala pro sebe a to je takový ten základ, že neříkejte svoje údaje, já u mě to nevědí třeba ani moje kamarádky, možná je to hnusný sobecký, ale prostě já si chci být 100% jistá, že prostě se na tom účtu nic nestane, může se stát, že se prostě s nějakou kamarádkou rafnu a jí popadne amok a prostě půjde na účet, na můj účet a prodá mi koně, i když pochybuju, že někdo z těch kamarádů by mi tohle udělal, ale prostě taká ta jistota. Když si chtějí kouknout na koně nějakýho, který ho mám, tak prostě změním údaje, dám jim to a pak to zase změním. Jo, takže je to prostě takový, ne, že bych jim nedůvěřovala, ale prostě samozřejmě, že jim věřím, ale taková ta jistota, prostě pořád mám takovou tu sebezáchovu, jako nech si to pro sebe, jsou to tvoje údaje, je to tvůj účet. Takže tak. doporučila bych to i vám, prostě, že jako neříkat údaje úplně a svým kamarádkám, takže může se cokoliv stát a pak budete plakat, že nemáte koně. Kdy bude další lolko? To je záludná otázka, protože jakoby nahrávky mám, ale já jsem to chtěla sestříhat, ale ještě jsem se k tomu jak se nedostala. Nevadí, ale chci se k tomu dostat, takže lolko by určitě bylo. Jsem ráda, že se najdou někteří, kteří si takovýhle sestřih pustí. Jde to spíš o to, že se jako pobavíte, než o nějaký proplay, protože já a lolko nejsme úplně kámoši a hrajeme to jenom, protože prostě mi to baví. Takže decid. Zajímalo by mě, jak si představit svůj život po škole. Jestli máš nějaké plány do budoucna, nebo prostě uvidíš, co život přinese. Přinese mi život asi to, že nedojedu tady ten život. Race, dobrý, oh my god, save the day. Upřímně, já si život po škole nepředstavuju jinak.
Nějak, nějak, protože v tuhletu chvíli studuju na oboru, který nám prostě v podstatě ve škole řekli, že je totálně zbytečný, že máme takový prostě rozvětvení našeho oboru asi na 3 věci, ale nikdy ta žádná z těch věcí není úplná, takže prostě je to takový všeobecný přehled o všem, ale nikdy nebudeme prostě jako 100% v jedné té sekci, takže řekli, že je to takový jako docela zbytečný obor, ale že OK, je to maturitní obor, takže prostě to je to, co mě zajímá, že budu mít aspoň tu maturitu. Upřímně nikdy nevíš, kam tě život přinese, protože i když se třeba něco vyučíš, tak většina lidí tu práci ani nedělá, ani po tom, co jsou vyučený. Prostě má jenom papír, že někde seděli, jo, decit. Takže je spíš důležitý si udělat tu maturitu a pak prostě machrovat s papírem, že máte maturitu, OK. Pro mě je nejhorší třeba gimpl, protože po gimplu byste správně fakt měli jít na výšku, jelikož když máte gimpl jenom jakože maturitu, tak nemáte žádný zaměření a na práci jako se vám třeba hůř jakože hledá práce, než když třeba máte učňák, kde máte určitý fakt jako zaměření, tak se hledá zase jakoby o něco líp, nebo je to v nějakým určitým odvětvím. Takže je to takový jako složitější. Každopádně opravdu nemám žádný plány do budoucna nebo nějaký představy, co bych vlastně měla dělat a tak. Já jsem takový, že se nechávám plout tím životem asi spíš. Kam mě život přinese, tak to asi budu dělat a jo, decid. Zdravím Linu z Working Magpie. No kdy si myslíš, že budeš hrát CSO? To určitě nemám žádnou dobu, že bych si řekla, jakože hej, teď prostě budu hrát rok a pak ne. To nejde o to, jakože já CSko spíš mám takovou oddechovku, že si u toho jako natočím věci, občas si zatrénuju a tak, ale už to nebudu tak vážně jako dřív. Každopádně CSko asi nehodlám jen tak opustit, dokud mě ta hra bude bavit, dokud prostě budu mít co natáčet, což je problém, protože že jo, natáčím jakoby hlavně aktulky, anebo takhle asky. A je to takový, ale snažím se něco vymýšlet, aby to šlo prostě. Nejoblíbenější kuň v realitě na CSO. Tak v realitě mě se třeba líbí jako Frýzové a na sesku mám ráda teda Andaly a tohle je Lusitán, je to tak? Lusitán? Ano, radši jsem si to zkontrolovala. Sprut Frýzové a Noví Švédi, tak to jsou asi jako plemena, který se mi dost líbí. Máš mě ráda? Ne, nemám tě ráda, Andro. Jasně, že jo. Názor na českou komunitu na sesku. Myslím si, že každá komunita v určitý hře má jistý výhody i nevýhody, ale jako nemám úplně objektivní názor na naši komunitu, jelikož je to prostě takový, se v ní moc nepohybuju jakože na sesku, když už byl jako vo YouTube komunitě, tak je to takový složitý, jako je tam od čeho něco, jsou lidi, kteří jsou chápaví, rozumní a dokážou v klidu reagovat a pak jsou prostě většinou ty mladší lidi, kteří prostě jako ještě úplně nezvládají své emoce a nemají pochopení pro ostatní, tak je to takový spíš těžší, že naše komunita se skládá z dětí, v podstatě já jsem ještě dítě. A ještě rok budu, ty krásu, já nechci, aby bylo 18, no tak, když mi bude 18, tak prostě navždycky budu dítě, jo, to se nezmění, takže. A bejme ještě, ne. Jak to jde ve škole? Upřímně teďka ve škole to jde dobře, akorát mám problém, že si připadám, že nejsem vůbec produktivní, protože já za poslední 2 týdny jsem si šla do školy jenom sednout a prostě fakt jsem se ani nic nenaučila, nedělali jsme nic vážného. Když píšem nějaký testy, tak oni to rozdají. Já z toho mám jako horší známku než trojku, z toho nemám. Jo, takže prostě třeba napíšem test nějakého předmětu, který mi jde a prostě mám zadarmo jedničku. Jo, že to takový, že jako třeba zlobíme v hodině a oni nám dají prostě jako test, tak já z toho stejně prostě dostanu jedničku. Takže je to prostě takový, že jdu si tam jenom sednout a teď si jako ty hodiny jsou často nezajímavý, my máme prostě jako takový fakt jako zvláštní učitel, který si to chodí jenom v podstatě odučit, jo, odsedět a nemají v tom ten zájem, takže což si myslím, že je jakoby problém, když jako učíte. Mrzí tě, že do Seska nepřidají sníh. Ani ne, nebo jakože, jasně, bylo by hezky zase vidět zasněžení Sesko, ale nějak mi to ani nechybí. Já sníh totiž nemám ráda, tak to by asi vysvětlovalo. A pak naposledy si dáme otázku, která jakože dost mě zaskočuje, protože není to po druhý ani po první, ani po třetí, co mi lidi napsali takovouhle otázku. A chci tady odpovědět na to veřejně, protože mi často chodí zprávy, jestli teda chodím s Rogisem a jestli s ním mám nějaký vztah. Tak ne, jsme jenom kamarádi a žádný vztah spolu jako větší, nebo že bychom byli přítel a přítelkyně, prostě nemáme. A Rogis je pro mě prostě jenom kamarád, takže doufám, že už se na tohle ptát nebudete, protože já ani nevím, jak vás to napadlo, možná z toho streamu, kdy jsem si dělala srandu. Teda samozřejmě Rogis je moje tajná láska, ale to nikomu neříkejte, že jo?
Tak jo, a já doufám, že se vám tohle ten díl líbil, nebo tenhle ten ask prostě. A určitě bych dělala další, protože je to takový, že já se otrénuju, odkecám si a tak, aby si něco dozvíte, tak si myslím, že je to vhodný asi pro všechny. No, můžete napsat na to váš názor, můžete mi napsat otázky další. Já doufám, že se vám teda to líbilo a já se tady s vám rozloučím a s tím...